Valdě, zavítám do nového videa. Tohle video bude takové jakoby zhrnutí a podíváme se na všechny moje staré videa, nevím, že na ně budeme reagovat, ale trošku si projedeme moje staré videa. Další téma bude Playoff Šance Liga a Playoff Extra Liga, kde si trošku rozebereme tak a dáme si takové tipy, kdo vyhraje Šance Ligu a kdo Extra Ligu. A poslední bor bude Ondřej Vlček. Pamatujete si na něho ještě někdo? Víte vůbec, kdo to je? Ondřej Vlček. Ondra Vlček je bývalý youtuber, který zkrachoval a své poslední video vydal téměř před rokem a čtvrt. Takže teď to nebudeme okecávat a jdeme se podívat na mých 10 nejstarších videí. Celkem se za ní to YouTube kanál, dám si nejstarší. Jo, takže tohle bude první video, to je Rytíři Kladnové ZUS PSG Beraní Zlín. Jedná se o zápas minulého roku baráže Kladno Zlín, kde Kladno vyhrálo 4-0 na zápasy. Tady se stal takový menší zázrak a my jsme normálně byli, já jsem tam byl s kladenským dresem ve zlínském VIPčku někde na kraji a je tam vidět i kotel Kladna a zrovna je tam děkovačka natočená. Tohle je zlínský stadion Luďka Čajky a zrovna je tam děkovačka. Obou týmů, i Kladna, i Zlínu. Já ten kotel jsem tam nejspíš nenatočil, ale to tam bude celé video. Já tady jsem to točil ještě takto debilně. Ale tady jde vidět trošku ten kotel v rohu. A nic, to nic. Red Bull Slaní Kladno Třinec, toto je v té stejné sezóně. Základní část. A tom zápase jsem byl v Třinci. A ten Třinec vyhrál 5-4. Tady je zatím rozbuslený kladenský beků. A v tomto videu se extra nic zajímavého neděje. Potom tam byla první reakce, kterou jsem smazal, protože to bylo horší než Vlčkovo první video, kdy dostal přes tu držku. A potom je tady druhá reakce, kdy jsem samozřejmě náhledňáky ještě nedělal a vygeneroval mě to takový to pitomý obrázek. Se dám režim, ne, režim letadlo, ne, režim narušit. Kurva, mi se vypla Wi-Fi. Tak. Vygenerovali mě YouTube nejdoblnější obrázek, co jenom mohl, takže na tu reakci se asi dívat nebudeme. Reaguju tam na Fizzyho shorty. A jim mluvit tam neumím. Trojka, čtyřka, já v 5 letech se umýval. Těch smajlíků nevím, proč jsem tam dával tolik. Fajn, kolik mám lajků? 5. A komenty? Šilný a zad, nic nevidím. A co bys chtěl vidět? What the fuck, však jak nic nevidíš? Jo, jsem umýval okýnko. Jdeme dál. Jo, 5, 6, tady 7, 8, 9, 10, nevím. Jo, tady jsem na omylem dal 11 a jsou tady 2 11, potom tady jsou samé reakce. 12, 13, 14, 15, za metr videí trošku víc. Vtipy, 2, první jednička byla asi shorts, ale to jsou nějaké pitomé. Tady jsem si myslel, že to bude, že bude extrémně vtipné tam dát Ondřeje Vlčka takto v šedém pozadí. Vtipy 4, tady nejdebilnější náhleďák. Tady jsem nějaký náhleďák už začal dělat, ale nějak jsem ho neupravoval, ale protože jsem to tam jenom vyfotil. Tady další. Top 10 nejhitovanějších videí na českém YouTube. Ale chcete vidět jedno takové moje přiznání s tímhle nočasem? Jak jsem točil reakce od jedničky až po, myslím, že 32? No normálně. Vzal jsem si tady na kupičovinu starý kas, o to jsem si opřel a normálně jsem takto natáčel noťas. Tak to nějak a myslel jsem si, že to nikdo nepozná. Hýbalo se to, ale takhle jsem to natáčel, že jsem normálně natáčel noťas. Jsou ale piča. Jsme skončili, ale top nejhorší youtuberů za mě schválně, co jsem tam řekl. A já vám dneska schválně řeknu, jak to je v realitě, jo? Byl jsem tam plešatý jako to. Dneska tu máme takové rychlejší video. Pane bože, to s tím ročí. Top 5 nejhorších videí za mě. Nejhorších youtuberů za mě. Ty pičo, co to bylo?
nejhorších videí to taky bude, tak začínám točit těch nejhorších a nejlepších věcí. Jo, to vám řeknu tady vzadu, si můžete všimnout, já jsem si tam vystavoval papírové YouTube batny. To bude spousta věcí takových, to se začnu takhle točit, ale nebude to hashtag 1, hashtag 2, hashtag 3, protože to budu takhle točit. O čem to kurva melu? Čtvrté místo. Prostě tam do prdelu já to Syria Curry. Syria Curry? No tak čurák sám sobě. Snáším hry. Občas si zahraju třeba Battle of Watching. Ne, žádné Battle of Watching, to se neslyšeli, to mě tipnu. World of Tanks, ale třeba Minecraft, Fortnite. Proč se cítím tak trapně? Třetí místo. Jakože až budu mě 2000 odbrat, tak budu jako mám moju tvorbu z dneška říkat, jakože co to bylo za pičoviny. Bouchal. Jo, to je čurák sam sobě. Vám je jasné. Proč jsem se hodně bouchala. Dneska možná vyjde... Po vyrušení Maríčkem jsem zpět. A to bude na Androvočka. Kurva, tam má být nejhorší youtuberi, ne? Jak bude, jaká bude reakce? Všem jasné. Aha. Mám vám to říct, nebo máte hádat komentů? Do jakých komentů, kurva, jsou vypnuté? Já to řeknu. První místo... Fizzy Style. Toho by dal tak na čtyřku teďka. Na Fizzy náhodou teďka není až tak špatný. To jste neslyšeli. Já sám o sobě, jako já se vám něčemu přiznám trochu, kurva, co jsem to právě udělal. Ježiš, no, ale to zase musím takto pičovat. Jo, nejlepší hokejových extraligových klubů, no to se ještě pojáme. Potom si dáme druhý téma. Čau, přiznání. Proč jsem tam dělal kurva takové to, ten pozdrav v tu ruku. Ten sovětský pozdrav. Vítám vás do dalšího videa. Dneska tu máme video top 5 nejlepších hokejových týmů za mě. V závorce extraligov. Proč tam mluvím jak kokot? Vých. Páté místo. A proč jsem to kurva točil na výšku? Hradec Králové, Mouthfield. Ano. Schválně, jestli to změní nebo ne. Prostě Mouthfield. Proč tam kurva těma rukama furt ne... Jdeme dál. Čtvrté místo. Vítkovice. Ne. Na. Ostrava. Nemělkej, kočko jedna. Co? Nemělčiče, říkám. Ty vole, co to je, ty vole? No. Zas. Třetí místo. Bílý tygři Liberec. Zdraví, se všude. Co to kurva je, když on nefandí Liberci, co jsem to tam udělal, to smažu potom. Tady máte záznam tohoto videa, protože po dotočení tohoto videa to i hned smažu. Druhé místo. Tam bude Třinec. Třinec. Ty vole. A první místo. Proto jsem tvářil jak kokot. To tady jsem si myslel, že budu extrémně vtipný, když tam dám nějaký dám střih. A přiločil jsem dokonal nějakého dresu. Asi tušíte. Asi každý, kdo zhlédl asi 3 moje videa a ani nemusí zhlédnout ani jedno shorts a podívá se na můj název, tak to hned zjistí, ne? Komu fandím. To ne, to jsem neudělal. Ach jo. No nic. Takže toto video smažu. Já v jednom roce, no já si myslím, že tohle už necháme, tady jsou fotbalové kluby a... Hele, humy ho kozí. Jdeme na další téma. Playoff šance liga, tak. Teďka si rozebereme playoff šance ligy a vydám anketu na svůj kanál, kdo si myslíte, že vyhraje šance ligu. Týmy jsou už možná jenom 3, protože jí hlava byla vyřazena. Řeknu série semifinálové, jo, takže Zlín Litoměřice, momentálně je to 2-2 na zápasy a Vsetín Jihlava a 3-3 na zápasy, Zlín Litoměřice 3-3 na zápasy a Jihlava a Vsetín už je to 4-1, takže rozhodnuto. Takže ve finále bude Vsetín versus Zlín nebo Litoměřice, takže kdo si myslíte, že se utká v baráži s Kladnem? Jdeme si to rozebrat. Poslední zápas série Zlín Litoměřic.
dopadl 2-0 vítězně pro Berany, čímž srovnali sérii na 2-2 na zápasy. Podle mě vyhrájí Litoměřice 3-2 na zápasy, protože ten rozhodující zápas bude v Litoměřicích, protože to bude v části 6. a Litoměřice 4. Takže jakoby Litoměřice mají výhodu, ale když se pádám na ten litoměřický stadion, který má kapacitu něco málo přes 1800, a Zlín nám chce udělat nějaký 500-kový výjezd, jsem slyšel nebo něco. Protože vím a jsou chytřejší, že komentáře budou vyplé. Poznali jste vůbec nějaký rozdíl, jo, ty světýlka, jo. Už komentáře budou vyplé, takže do té ankety mě můžete napsat, kdo si myslíte, že vyhraje šance ligu. A teď se přesuneme na playoff extraligy a barážového Kladínka. Včera posledním 7. rozhodujícím zápasem v sérii 13 Budějovice skončilo čtvrtfinále Tipsport extraligy. Pardubice, Hradec Králové, jedna série. Jako kotu z... ještě většíma, ale co? Byla Pardubice Hradec. Dopadlo to vítězně pro HC Dynamo Pardubice, 4-1 na zápasy, jo. Tady první zápas 5-4, 3-2, potom 2-1 vyhrál Hradec, 1-0, a 3-2. Tohle byla jedna série a jdeme si přečíst něco tady konce posledního zápasu. Vidíte góly, ale to bylo nejspíš asi rozhodnuté, ne, kdo to vyhraje. Nepřijde vám takové, že Pardubice chtějí fakt ty největší legendy z extraligy a Vondráček to byla, Vondráček tam je, teďka Pavel tam přestoupil, potřebuju ty nejlepší. Je konec, Pardubice ve strojícím závěru zápasu dokázali prorazit ve východočeském derby Hradec Králové a postupují výsledkem 4-1 na zápasy do semifinále playoff the sport extraligy. Sparta Liberec. Série, kdy jsem fandil Liberci, ale marně. Teď to jenom mohla, 4-0 na zápasy, tady vidíte výsledky. A k tomu není co říct, fandil jsem Liberci, škoda, že nepostoupili, ale asi bylo jasné, že postoupí Sparta jako. Další série Brno Litvinov, ve kterém domácí prostředí evidentně nefungovalo. Tak jako, první dva zápasy Kometa prohrála doma. Další dva zápasy Litvinov prohrál doma. Další zápas Kometa prohrála doma. A Litvinovu se doma podařilo vyhrát jednou a to byl rozhodující zápas. Litvinov vyhrál 4-2 na zápasy a k tomu říct. Poslední čtvrtfinálovou dvojicí to je Budějovice versus Třinec. Asi jasné, komu jsem fandil, mému druhému nejoblíbenějšímu klubu, jménem HC Ocelaři 13, to byla ovšem nejnapívanější série, která dopadla vítězně pro Třinec, 4-3 na zápasy, ale asi chcou vyhrát zase, myslím, že po 4. nebo po 5. řadě, aby dohnali Vsetínek. Někdy dne v setině, myslím, že před 20 lety tam byli hráči z reprezentace, váleli úplně všechno, všechno vyhrávali. Vyhrávali extraligu několikrát za sebou a teď to je lehce nadprůměrný tým šance lize. Tato série byla nejnapívanější. 3-0 pro 13 na zápasy, Budějovice to vyrovnali na 3-3. Jejich sen bylo, to bylo poprvé v historii, co se ještě nikomu nestalo, z 0-3 na 4-3, jenom se bohužel nestalo. Bohužel. To se bohudík nestalo pro mě. A 13 postupuje do semifinále. Tady vám jenom rychle ukážu výsledky, ale toto jsem si myslel, že bude jasné, 4-0 na zápasy pro 13, bylo to 4-3. První 3 zápasy 13 vyhrál, další 3 Budějovice a poslední rozhodující doma Čineček. Tak asi pojďme rozebrat dvě semifinálové dvojice, kde se utkají v semifinále Tipsport extraligy pro ročníku 2023-2024. Proč jsem prostě řekl semifinále extraligy? To je jedno, utkají se tam první Pardubice, jakoby jak v tom semifinále je to podle základní části. První Pardubice s 5. Litvínovem.
jakoby vždycky je to první s tím nejhorším, že první Pardubice s pátým Litvínovem, další bude Sparta s Třincem, druhá se třetím a to bude další všecko, tak vlastně říkal další. No to je jedno, takhle vypadá celková tabulka. A z vrchu se za chvilku přesuneme dole. Můj tip je, že Pardubice vyhrají 4-2 na zápase s Litvínovem. Já si to myslím, doufám, že si to nestane. A Třinec Sparta, Třinec vyhraje 4-3 na zápasy jako s Budějovicama. A to budou hosty, kde vyhráli po pátečku. Z vrchou tabulky se pojáme ovšem do dolů, do spodního Kladna. Kladno další promarněná sezóna a po třetí vzhledě zaučili do baráže. Získali 39 bodů, což je nejméně z těch tří sezon. Když došla posila Smoleňák, posila teda. Kubík v piči, Lekanec v piči, Beran v piči, Jager ten už nic. No, kým pak bude hrát baráži? Zlíneček by to měl říct, nebo Vsetíneček? Žukov, Cichoň nebo Huf? To jsou těch brankáři těch tří šanceligových týmů, jo? Který se porvou toho mistra chance ligy. Na baráž se vrátí zraněný Filip, který hrál poslední kolo extraligy. Matyáš Filip, ten byl hrál zraněný. A Brýzdela půl roku, kladenský brankář, který by snad mohl tu baráž rozhodnout. Baráž podle mě dopadne 4-1 nebo 4-2, teď ještě nevím, vítězně pro Kladno, ale 4-1 nebo 4-2, si to nebude 4-0 jak minule. Protože tam byly různý posily, jakože Cibulský, potom Kubík, Plekanec, Beran, teď tam hovno, Kicháček, Smolňák, to je. A kdyby tam nebylo Procházka a Klepiš, tak jsou totálně pi. Teď se podíváme na poslední téma jménem Ondřej Hoček, protože jsem si projížděl videa a šel jsem tam takové jedno celkem cringe video. A to video je tohle, přesně tak. Prodal jsem mamku na internetu za 100 korun. Kdo chce? Kdo by to dělal? Kdo by prostě prodával svého rodiče? Kdo by prodával člověka na internetu? A tady minimálně ten druhý telefon a slyšet, že je to Ondra, tož jako jasně. Za svůj starý telefon. Svopí pomáháte. Opravdu. Já si myslím, že se na toto video můžeme rovnou zareagovat. V dlouhé době mě napadlo využít situace, že jsem tady u mamky. Vy, kteří znáte moje videa už delší dobu, tak určitě víte, že... Tak jako by znám i neznám. Tohle býval můj pokoj. Wow. Tady jsem dříve bydlel, tady jsem dříve spal. No tak mě napadlo... Tady jsem dříve bydlel. Ne, já jsem spal v popelnici. ...napadlo, že udělám na mamku prank. Možná si teď řeknete, Ondro, pranky už jsou mimo. Ano, svým... Řeknu, Ondro, by se léčit. Způsobem pranky už vůbec nejsou populární, aspoň ne tady v Česku, už to vůbec nevídám. Ale napadl mě takový originální prank, který, abych řekl pravdu, jsem nikdy neviděl a řekl jsem si, tenhle musím udělat. Protože pokud moje videa znáte už delší dobu a sledovali jste mě třeba v roce 2018, 2020... Ne, nesledoval, protože mi bylo 6 let nebo 5 a nemusel jsem se zabývat nějaký makrosity. Možná i 2017, tak víte, že jsem s mamkou točil nějaké pranky a i další videa a hlavně tohle jedno video, které jsem na mamku natočil... Jo, pro mám být za stovku, to jsem neviděl naštěstí. ...kde jsem tenkrát prodával mamčin byt. Nebo vlastně, ano, dá se říct mamčin byt za 100 korun na bazoši, tak právě proto mě napadlo tohle video. Vy už vlastně podle miniatury i podle názvu asi víte, o co půjde. Že prodáš mamičku na za 100 korun. Ale i tak vám to trošku řeknu, jaký mám plán. Samozřejmě mamka tady není, mám asi tak 10-15 minut, možná trošku déle, a proto jsem hned začal točit toto video. Napadlo mě totiž, že bych mohl na internet, opět asi na bazoš nebo třeba S-Bazar, dát inzerát s tím, že prodává... Jiný volal, to asi zatím ne, takže já to tady nějak nastavím, nevím, kde mamka si přesně sedne, takže doufám, že to půjde tak, aby to bylo přesně... To je za nudu. Jaký inzerát, prosím vás? To není zvyčaj, že to je Ondra, ale ten druhý, jo. Nějaký muž tam psal, že prodá mamku, tak jestli teda... Prosím, cože prodá? Svoji mamku. Jak může někdo prodat svoji mamku? Co to je za taky říkal, jsem to video viděl. Nějaký pan Vlček? Nějaký pan Vlček? Tak to teda jako, že by to byl můj syn? Nebo svůj... Co jsem to řekl? Nebo tvůj manžel? Kdo jiný? Já na tomhle nemám čas, bylo tam asi
dostane, že vám prodá mamku za 100 korun, tak se ptám, jestli je to aktuální. Prosím, že mě prodá za 100 korun? Taková typická práce babky. Spolehlivá, hodná, pracovitá. Já ho zabiju. To ne, to ne. Tak to je, nezlobte se, ale to bude nějaký omyl. Tak to určitě. No, tak na tohle já vám často si vyříte, že si na nás chvále. Na shledanou. Nazdar, ty. Ty vole, to není možné. Ty vole, no není, no. Pane bože, přece by mě Ondra neprodal. Ondra, jsem fakt opravdu šťastně vdaná a já nepotřebuju nikoho hledat, takže teda nevím, co jste tam kde viděl. Už jsem jeden takový podobný telefonát měla, ale určitě nepotřebuju žádného jiného chlapa. Mám jednoho svého a ten mi bohatě stačí. Takže nevím. No, dobře, dobře. Jo, Ondra, toto. Jeloček. Ona vidět nejde na první pohled. Ondrašo, mám úplně normálně, tady mi to tak plují. Jak bože mě to jeho manta, já vím, že ona je 57, kde si to říkal. A v tomto videu to říkal, jenomže jsme to tam teďka nedali. Ona je 57, což znamená, že je 67 let. Tak jsem to vypočítal. Já jsem slyšel ty hovory, ale neboj se, už jsem to smazal, jo. Protože tohle bylo... Tak když je sám vytvářel. To bylo super. Ale vy si nám vidíš, jaký o mě zájem. No, to jsem, to vidím, no. Ono to vidělo hodně lidí už. Možná by mě chtěli. Já se na vás můžu... Co? Vyšrat. Takže já si myslím, že tento prank, mamko... Ano, tento prank. Po dlouhé době vyšel, byl super. Ale já to nemusím už reagovat na ten pitomý závěr. Takže doufám, že se vám video líbilo. Já toto video jdu rychle ukončit. No takže jdeme toto video ukončit, takže doufám, že se vám líbilo. A pro další takové vlogy dávajme like, odběr a zase čau.